Takže zase se... A už je tady, vidíš to další, se mi tady spavnul. Nazdar banáni, čau přátelé a kamarádi, zdraví vás Kovy, alias první ze dvou. A jsem tu již v pořadí se třetím dílem Železné výzvy, alias Iron Man Challenge. A kdo viděl druhý díl, tak jistě si všimnul, že jsme skončili přímo tady. U legendárního Garda Tomase. A já jsem samozřejmě nehrál za kamerou. Vůbec nic, takže přesně kde jsem skončil s váma na konci druhého dílu, začínám teď ve třetím díle a já si musím dneska trošku naplánovat nebo respektive vybavit, co budem přesně dělat, protože jak jste určitě tady všichni zaznamenali sledující z druhého dílu, že tady ty provleři level 9 jsou na můj aktuální level 7 celkem těžký voříšek a Já musím ideálně najít ještě nějaký jako lehčí questy, abych se sem mohl potom později vrátit. Vidíme, ta Red Linen bandana máme hotový, to jsme tady minule zabíjeli ty defiasy, to znamená, že 6 šátků z 6 máme odevzdáno. A já bych začal tento díl odevzdáním právě tohoto questu, tady do East Vale Login Camp, kde bychom mohli spolu s tím dingnout teda level 8. Tím pádem bychom se opět posunuli o kousek dál a možná už by ty provleře byly lehčí, protože jako opravdu bez toho gíru to bude celkem teda prča. Ale na levelu 8 bych to už mohl zkusit, možná by to mohlo jít lépe. Tak, tady teda by někde měla být ta slečna, která chce ty šátky po nás. Kde pak jí máme? A tady je. Need help? Hello, Sara. Nazdar. Tak, 6 šátků mám pro tebe, děvče. Farewell. A inventory is full. My inventory is full. Takže než se vrhneme do odevzdání questu, tak se musíme zbavit nějakých přebytečných věcí. Tady na to bacha, jo. Tady je každopádně, on je teda žlutej, takže v pohodě, ale James Clark, level 12. Už tady nás minule hrozil, takže to by byla možná instantní smrt, kdybychom, nedej bože, se s ním pustili do křížku. A já musím tady zjistit, kde tady máme nějakého obchodníka. Tady hele vidím Bowyer, to znamená pan obchodník s luky a šípy. Good day to you. Opravíme se a já mu teda prodám tady Fable Sword, to nepotřebuju, Broken Funk, Stringly Wolf Meat. Co bych ještě odevzdal, X, tady sekeru, kloty nepotřebuju, health potion, všechno dám pryč. Takže tohle... Tady koukám, hele, jsem dropnul nějakou věc, Glowing War Sticks, Vox Stick, decrease the armor of the target by 50 for 30 seconds. Hele, je to normální item, není to žádný externí boost, takže bych to možná mohl použít, myslím, hele, sníží mi to armor, nebo ne mě, ale sníží to nepříteli armor o 50 na půl minuty, to bych mohl používat. Teď si nejsem jistý, jestli můžu používat různé scrolly a takovéhle jiné vychytávky. Jako scroll of stamina, scroll of intellect a tak dále. To si ještě musím přečíst, ale mám takový dojem, že můžu. Že nemůžu používat jenom potky, elixíry a takovýhle podpůrný lahvičky, ale myslím, že scrolly jako takový bych měl možnost použít. Nevím, uvidíme. Zatím žádný nemám, tak to ještě nebudu řešit. Tak, znovu u Sary, complete quest. Yes, level 8, přátelé, level 8, skvělá práce. Takže my jsme dostali tady tričko, hele, za to, nebo košili, takže si jen oblíkneme, ukáž, červenou košili, hele, to je štramák, podívej se, červená košile, hele, pěkně, paráda. A dostali jsme klótovej pásek, no tak klótovej pásek, samozřejmě za paladina asi úplně nechceme, že ano. Takže využil bych tady přítomnosti v táboře a rovnou to prodám. Abych uvolnil místo a vrhneme se teda kousek tady odsaď na ty provlery a na ty medvědy. Jak, tak, tak je to prodám tady pěkně.
Super, a vidíme, zpět, vy to nevidíte opět kvůli webkameře, ale je to teda za kamerou tady ten scroll, Westfall Deed. To je scroll, který nám tady padnul v minulém díle, má možnost teda aktivace až od 8. levelu, takže akorát teď můžeme se podívat, co nám to nabízí a o čem to bude. Tak, bring Fulbrow's deed to farmer Fulbrow. OK, takže tady ten deed, nějaké usnesení, nebo jak bych to přeložil, nevím, co znamená tykon z hlavy deed, ale je to nějaký každopádně kus papíru, který musíme přinést pánovi farmářovi Fulbrowovi. Mrknu se, kde pak máme Fulbrowovou farmu. Fargodeep Mine je tady, jasně, ale Brackwell Pumpkin Patch, to není ono. No nevím, někde tady ta farma bude, nepamatuju si hlavě ty názvy, takže doufejme, že najdeme farmu bez problémů. Máme tam level 8, takže za chvilku se vydáme ke trenérovi, naučit se nějaký nový ability a jdeme teda tady se pustit do křížku s úrovní 10 Prowlerem. Pozor na něj. Já zkusím použít teda tady tu svíčku, takže jsem mu tím snížil armor. Docela nakládá, jo, 10, takže bacha. Radši si dáme preventivní heal. Tak, skvělá práce. 3 prowleři z 8, to mají za sebou. Támhle vidím medvěda, těch medvědů je zásadně míň, tak zkusíme se přes dalšího tady vlka dostat k tomu medvědovi. Koukám se kolem sebe, jestli náhodou není někde ještě nějaký, takže si ho tradičně trošku vytáhneme. Pro jistotu. Tady vím, pamatuju si, že tady to je nebezpečný, ještě jak jsem tady expívával dřív, tak pamatuju si, tady přesně ty vlci jsou dost zrádný, ono to nevypadá jako nějak nebezpečně pro neznalýho diváka nebo pro neznalý oko, ale věřte mi, že tady se dá dost dobře chcípnout, jako beze srandy. Kdo tady expil, tak určitě ví, o čem mluvím, jelikož ty vlci jsou celkem koncentrovaný kolem sebe, je jich tady hodně, tak a číhají takhle různě za stromama ve křoví, takže ve finále jako na vás můžou vyběhnout dva, ani nevíte jak rychle. Jo, tady hele jeden, druhej, tady jsou další dva u sebe za stromem, jo, takže to je opravdu ne úplně radno si zahrávat. Já bych možná tady preventivně zase 10 úroveň, blbý, vytáhneme si toho medvěda. A už je tady, vidíte, přesně tady vyběh, jo. Přesně tady vyběh ten medvěd. Teda medvěd, ten vlk tam vlevo, možná jste viděli. Takže kdybych natáhl tady na sebe medvěda a vlka, hele, tak myslím, že smrt by mě čekala velmi rychle. Jo, opravdu vím, o čem mluvím, tady to není sranda, vypadá to jako neškodně, ale tak to v tom životě bývá, že věci, které jsou zdánlivě neškodný a tady nahoře je další, jo, jakože tady opravdu, to je blbý, no. Věci, které jsou zdánlivě neškodný a nepůsobí tak nebezpečně, tak jsou dost zrádný a rychle najdeš smrt. Musím se držet svého skalního pravidla, který mám. Zase tady vidím Warlocka, možná mi tam hodí nějaký buff. Nevím, jestli teda Warlock nějaký má, asi nemá. Nechci od hráčů žádný buffy, samozřejmě, to si nemůžu dovolit. A musím se držet svého pravidla skalního, to znamená držet se tady pevně cesty, to bude podle mě nejzásadnější pravidlo, který budu muset po celou dobu výzvy Iron Man Challenge dodržovat. Moc nezabíhat nikam do detailů, někam do hlubokých lesů. Budu se muset spíš teda vždycky držet bezpečí cesty a tahat si ty jednotky pokud možno někam takhle do bezpečí. Tady si pamatuju z druhého dílu, že tady ty medvědi se spavnovali taky, takže využijeme toho. Vidíte level 8, dokážu sejmout celkem efektivně.
Jo, to nebude takový problém. Level 9 taky, ale ta desítka už mi dělala teda zásadní problémy. Opravdu jednotky o dva levely a nedej bože víc jsou pro mě velmi rizikové, až bych řekl nedatelné. Já zkusím proběhnout ještě tady takhle kolem. Mám dobrý pocit, že za mnou je ta cesta, to znamená, tam se nemůže nic objevit, takže tahle taktika se mi zatím velmi zamlouvá, vypadá to docela dobře. A tamhle je medvěd, Young Forest Bear, toho potřebuju, takže já zkusím ještě nějak tady prokouknout. Tady jsou naštěstí jenom ty prasata, které jsou žlutý a neškodný, nebo ovce, sympatický, takže to nepotřebuju. Vidíme, tady nic není kolem, takže můžeme se v klidu vrhnout na medvěda. To už bude teda, koukám, pátý medvěd, poslední, to znamená, že tu horší část medvědy máme za sebou. Takže jak jsem říkal, medvědů je málo, musíš je mezi těma vlkama různě nahánět a lovit a je to nepříjemný, takže rychle teďkon jsme teda se zbavili posledního medvěda a já se dostanu zpátky na cestu na to místo přes most, kde jsme byli předtím. A dodělám teda pravlery, musím jich zabít ještě 4, jak vidíte. Takže snad vybereme si ty lehčí, pokud možno, ty level 9. Na ty desítky se mi moc nechce šahat, to už fakt není sranda. Viděli jste, že nakládá docela slušně a bez healu bych to ve finále ani nezvlád. Bez healu by mě vlk 10 celkem slušně rozcupoval, takže pozor na to. A tady vidíme, hele, 33 Human Rogue. Nalítákovi pěkně. Tady ty gardi už si říkají, tyve, co tady blbnu, furt tady běhám tam a zpátky, ale chlapi, vy nevíte, že já dělám Iron Man Challenge, takže musím takhle opatrně běhat, jo? Všechno se musí teďkon hrát trošku jinak, než za normálních okolností. Tak, tady vidíme krásně jednoho vlka level 9 u řeky, hele, takže toho využijeme, hned to sejmem. Pojď, chlape. Pojď si pro smrt. Tak. Dělá práce. Dokonce gardi mi tady pomůžou. No, to mi teda moc nepomohli hoši, to ale ne, tohleto, ty vole. Oni ho zabijou a mně z toho nejde žádnej exp ani zářez do questu, takže to je teda super. Jsou sice iniciativní, ale pro mě to moc teda výhodný nebylo. Level 10, zkusíme ho, jo. Zase mu snížím ten armor, využiju tady toho i fintičky, co tady mám. Glowing Vox Stick. Teď hlavně čekovat, dobrý, myslím, že to zvládnu i bez healu. Dobrá práce. Krytlo mi to, takže v pohodě, ale vidíte, přes půlku života mám pryč. Takže pozor na to. Opravdu ten vlk, on jako, ono to nevypadá z začátku, že to bude nějak agresivní, ale najednou zjistíš, že po pár vteřinách, že máš většinu zdraví pryč. Tak, tady je level 9 pěkně připravený. Pojď ke mně. Ještě 3, já mám to za sebou. Tohle je fakt blbej quest, říkám, krásný kryt. Říkám, jo, tady jsem dost často umřel, i normálně, když jsem hrával, takže nabereš si 2-3 na sebe, ani nevíš jak. Tak, 6 z 8, výborná práce. Výborná práce a já se budu držet dál, tady mýho řemesla, mýho kopita. Tady budu takhle běhat po kraji, tam jsou dva u sebe, hele. Level 9, level 10, tohle potkat, tak jsem instantně mrtvej. Tamhle je medvěd pěkně připravený, toho už nepotřebujeme, ale takže zkusím ještě takhle dál popojít po cestě, jestli náhodou někde tady za rohem nečíhá ještě nějaký prowler. Ideálně level 9. Ridgepoint Tower. Člověče, vypadá dobře, tady jsou naši přátelští gardi, dokonce tady jsou i medvědi, to jsem ani nevěděl. Takže to je dobrý věc do příště třeba. Medvědy máte i tady v téhle oblasti takhle. No a tady jsou naštěstí naši gardi, Stormvindský, takže
V bezpečí jsme tu. Já zkusím dělat jednu věc, a to, že vylezu nahoru na věž a vyzkouším se rozhlídnout. Stejně asi prd uvidím, ale tak jen tak toho využijem. Tak tamhle, Cooper Vane. To se nás netýká, profese nemůžem. Samozřejmě nerad bych spadnul, další Cooper Vane, hele, tady toho je. Jo, velmi nerad bych spadnul z věže, to by nebylo moc hezký. Tak, dáme se zpátky dolů, tady vidíme samozřejmě úplný prd, ale nevadí. Musíme to poctivě sejít. Skoro až nakonec, tady už to bude v pohodě, tady už můžeme skočit. Tak, stejně nám to ubralo 8% zdraví. Nebo 8 porcí zdraví. Tak, a tady jsem někde viděl ty vlky, hele. A tamhle už je řeka, přechod do Duskwoodu. Dva vlci zase u sebe. Jo, nebudu tam chodit, tady jsou další dva u sebe. Nebezpečná věc, takže... Radši to preventivně obejdu, nebudu nic riskovat. Musím se naučit opravdu neriskovat zbytečně. Minule v tom dole, to bylo celkem napínavý, co? Byla celkem prča. Takže to už nechci opakovat, jo? Příběh z druhého dílu a z dolu opravdu nechci zažít znova. Jo, tady jsou, to je zrádný, hlavně tam kámošej spolu, to je blbý. Takže jak to uděláme teď? Tam je, hele, vlk osamocenej, level 9, toho si teda vemu. Tak, pojď chlape. Tak, tady ho zmasakrujem. Nahodím si rovnou Blessing of Might. Devotion auru mám, tak dobrý. On to mě taky docela naložil, borec. Tak rychle se healnem, to je základ. Tak a ještě jednoho vlka. A máme to za sebou. Tady ten docela zdánlivě jednoduchý, ale ve finále dost nepříjemný quest. Pro Ironmana teda. Tak tamhle je level 10. Se mi nechce úplně, ale je tady dobře na ráně, hele. Jde ke mně, tak já ho zkusím. Tak, jemu uteču trošku. Radši do bezpečí. Tak, snížím mu armor. Skvělá práce, dobrý, a jdem, pojď. Ať to krytne. Pojď. Já se radši healnu, kdyby náhodou, hele, pro jistotu. Vidíte, jak dává, jako docela slušně. Blbý je, že sice si zase jako healneš, to je hezká věc, ale zase se ubíráš o damage. Leather wristy, 23 armor, no, tak to asi nechci. A další se hned, vidíš to, další už se spavnul, jo? Ha! Tak to bylo za 5-12. Tím pádem dobrá práce. Všichni vlci i medvědi to mají za sebou. Takže já se můžu s hrdostí vrátit tady ke strážcovi Tomasovi, který mu to odevzdáme. Well met. Tak, Lesser Healing Potion, bohužel krásný reward, krásná odměna, to se nás netýká. Healing Potiony nemůžeme získat, bohužel. Tak to hnedkom budeme prodat. No a dámy a pánové, já se musím teď asi rozhodnout, co budu dělat dál, jo. Westfall, jo takhle, takže ten deed, který jsme dropli, ten scroll, tak musíme odvíst, respektive odnést až do Westfallu. První quest na Westfall. Farmářovi teda, jasně, Full Blow Farm je teda ve Westfallu. Dobře, pak tady je teda, hele, quest na Jasperload Mine. Toho se obávám, jo. Jasperload Mine je tady, jo, tady na severu. Ale to je jako hodně daleko od cesty, jo, to se mi moc nechce. Tady to je nebezpečný, tady jsou ty várloci různý a takovýhle potvory, tady jsou všude murloci, to se taky bojím.
Tam nechci asi úplně líst. Pak se ještě musíme sem vrátit ohledně těch balíků dřeva, který bude potřeba nazbírat. A já opravdu jako nevím, co budu přesně dělat. Takže Jasper Load Mine bych možná nechal bejt, jo. Možná zkusím tam se nějak dostat tudy, uvidíme, ale v těchto místech je opět jezero. Plný hnusných murloků, takže na tom opravdu pozor. Tam bych se tomu rád vyhnul. Tak, Find the Lost Guards, no tak to je taky tady, že jo, u těch murloků. Tam nepolezu ani omylem, to nemůžem udělat. Princess Must Die, to nezvládnem, to je... Na to potřebuješ grupu, anebo až silnější level. Možná bych se tam vrátil třeba na 12. levelu, až to bude zelený ten quest. Bundle of Trouble, to jsou ty dřeva a tady máme ještě tři questy kompletní. Shipment to Stormwind. Dneska se podíváme do Stormwindu, do hlavního města lidí, každopádně oblíbený alianční Stormwind. Dneska uvidíme, paráda. Young Lovers. Jo, Young Lovers, to musíme jít někam sem, tady je ten... Milenec, slečny, od které máme dopis, který jí musíme předat. Tady jsou teda naštěstí level 5, 6, to je možná šlo. Já tam zkusím teda jako nakouknout, jo. Vydáme se opatrně k tomu Jasper Load Mineu. Uvidíme, tady bacha, murloci, jo. Murloci, to je opravdu svinstvo. Přece vzal jsem si, že se do murloku vůbec pouštět nebudu. To je jako jasná věc. Mě to hrozně láká se podívat do toho Jasper Load Mineu, ale tam bude hrozně koboldů a zase budu muset zajít někam do prostředka. Abych to objevil, což teda mi nepřijde jako dobrý nápad. Tady už jsou levely 7, level 9, medvěd tam byl. To nevím teda. Zkusíme to dát jinak, jo, trošku. Já se vrátím do Goldshireu, prodám tam věci. A zkusím to vzít tudy. Uvidíme. Každopádně trošku taky do té výzvy patří dobrodružství, zase se nemůžeme všeho úplně bát, že abychom něco zažili. Nemůžeme jenom podělaně se držet někde u cesty a zabíjet jenom nejlehčí potvory. Trošku výzvy taky do toho chce přidat, trošku výzvy, protože zase ať máme nějaký dobrodružo, že jo. Ale všeho s mírou, máme jeden pokus, jeden život, takže pozor. My se musíme teda vydat, počkej, do toho Stormwindu to je jasný. Young Lovers to je tam a back to Billy. A Billy byl myslím, že někde tady, že jo. Takže já bych teďkon ještě před Goldshirem bych to stočil sem do lesa. Dostal bych se urychleně do té farmy. Tady je Bandit Hell level 8. Prasata neškodný, to je v pohodě. Srnky, hele, no tak to jsou... Sympatická lesní zvířátka, ta nám neublíží. Ale pozor, tady jsou ty banditi. Viděl jsem tam jednoho šmejda. Naštěstí jsem teda jako jistější v tom, že mám nabitej shield, diving protection, takže kdyby náhodou cokoliv se stalo, tak si dám štít a utíkám, co mi moje paladinské nohy stačí. 5 minut cooldown, takže vždycky, když budu mít cooldown, tak budu muset být velmi opatrný. Tak, Gerard's Landing. A podle hudby to vypadá, že ta farma bude asi nepřátelská. Já se podívám, jestli není náhodou obsazena nějakými bandity. Ne, není, tady je byli, že jo. Tak OK, tak to je v pohodě. Jedna farma, to je tady ta, že jo, která je obsazená těmi bandity. Takže tyhle jsou friendly. Tyhle jsou v pohodě, tady ten Billy, čau kámo. Hello. Billy McClure, Billy Jean. Pork, Billy Pie, tady máš ten koláč, kamaráde. Tak, a co mi dáš za quest dál? Gold Tooth, a sakra.
Goldtooth. Kdo to nezná, tak Goldtooth je hlavní goblin, teda hlavní kobold tady v dole. Go find that kobold and you will find the necklace. I was playing near the Fargo Deep mine and I think I dropped, I saw the old lady's necklace. Don't ask me how I got there, it wasn't me. Well, anyway, I saw this big gold-toothed kobold pick up the necklace and run into the mine. Go find that kobold, you will find the necklace, I swear. Takže tady Billy McClure po nás chce, abychom zabili Goldtootha, to je hlavní tady, hlavní šmejt ve Fargo Deep Mineu. Tam nejdem. Jo, to bohužel nemůžu si dovolit vzít. Já nevím, jako. Mám to zkusit. Mě to hrozně láká, jo. Mě to hrozně láká, ale to je nebezpečný, nebudu blbnout asi. Ne, to nebudu dělat, jako. Ten je někde úplně zašitej veprostřed toho dolu, to nemá smysl, tam bych přišel o život raz, dva, takže... Opravdu tohle ne, jo. Bohužel, s tímhle questem ti chlapče nepomůžu. To bohužel nemůžu si dovolit, jo. To fakt nejsem blázen, hele lidi, jako jo. Se vší úctou, tohle jako ne. Za prvý to možná je potřeba udělat v grupě, jako asi bych to solo normálně, ale to je tak velký riziko, to je jako fakt ne. Takže necháme tady quest na náhrdelník questem. Možná bych se tam mohl vrátit na vyšším levelu, jo, kdybych třeba byl 10, tak bych to možná tam mohl jako pěkně prokosit. Ale jako, no, zatím to nechám bejt, hele, ono to nebude tak horký, jako jo. Blbý je, že jak ty questy ale budu dělat, nebo jak ty levely budu dělat, když polovinu z toho nemůžu, jo. No, říkám, asi budu muset potom hodně grindit, opravdu jenom grind, abych dohnal ty questy, které nemůžu splnit. Takže teď se vydáme směrem sem, směrem k Westfallu, tady vidíme už je krásná cesta, cesta do Westfallu a vím, že tam je Garrison, taková jako posádka alianční, která mi dá taky nějaký questy, včetně legendárního questa na ještě legendárnějšího Hogera, který tady řádí poblíž v těchto lesích. Jo, tady už jsou ty Riverpaw, hele, šmejdi. Takže pozor na ně, už jsou tady gnolové. Tady je ta posádka, ten Garrison. A tady bych měl dostat questy. Hoger je 15 level elite. Jsem si téměř jistý, že na Hogera se asi nedostanem. Jo, a tady se možná moc brzo, hele, vidíš to? Wanted poster. Wanted Hoger. Ten bastard. Hogera dělat nebudem, to je jasný, jako jo. Nejsem sebevrah, to je šílený. Reward zelený, to nemůžu používat stejně, takže bohužel. A tady ten quest jsem tady ještě moc brzo, takže my se vrátíme tady podél řeky, protože tady někde, no tady jsou všude ty vlci. Teďkon pozor, vlci level 5, to je v pohodě. Jakmile teda vidíme, jakmile jsou jednotky o 3 levely menší, tak už jsou zelený, to je v pohodě, takže ideálně zabíjet právě takhle. Tak, do Westfallu se ještě pouštět nebudem, to je téměř sebevražda, takže tady vstup přes tento most do pouštního Westfallu nás ještě nečeká, ale my se vydáme tudy podél řeky, takhle. Doufám, že ve vodě není žádná potvora, která mě mohla ohrozit. Doufám, že není, ano, vidím, takže my se dostaneme tudy, protože v těchto místech někde. Jo, moment, to nebude tady, hele, to nebude tady. To bude tady někde. Uvidíme, projdem to. Protože já si myslím, že někde tady, nebo tam právě, v tom druhém, na té druhé části, by měl být ten milenec.
pro kterého máme ten dopis. Jestli mě paměť nešálí, tady hele, opravdu bacha, jo, tady už jsou ty gnolové, vidíte, jsou tady někde, nejsou, vypadá to, že jsou nahoře až, takže tady by to mělo být ještě v pohodě, ale už mě vidím level 9, jo, gnolové, tak tady oběhneme ten poloostrov, to oběhneme, dostaneme se někam sem, a tam, a už je tady, hele, už je tady, level 10 gnol, ten bastard. Tak, takže to oběhneme. A kdo by to náhodou nevěděl, ale už je Duskwood začíná, tam už vůbec nemůžeme, 20 level plus. Kdo by to náhodou nevěděl, tak tady někde by se měl nacházet ten Bastard Hogger. Tak se na něj aspoň podíváme, když už tady ho nemůžeme zabít. A pozor, level 9 gnoll, hele. Jo, takhle je bezpečný se držet u té vody. Támhle je Hogger, mám ho, už jsem ho zaměřil, přátelé. Už jsem ho zaměřil, podíváme se, co má teda za level. Myslím, že to je asi 12, ne 15. Hogger, level 11 elite. Je tam, přátelé, level 11 elite Hogger. Největší bastard z Elven Forestu. Ale možná by šel solnout na takovým 15. levelu. Možná by šel. Takže je tu ještě možnost, že až budeme 15 ve Westfallu, tak se možná ještě vrátíme a zkusíme ho vysolovat. Pomocí bubliny třeba a nějakých healů by to možná bylo reálný. I s tím gearem, který budeme mít. Takže Hogere, počkej na mě tady. Možná se ještě uvidíme v pozdějších fázích hry a ty účty si s tebou ještě nakonec stejně vyřídím, uvidíme. Tak, tady to vezmeme takhle prostředkem přes tu vodu, Forest Edge, a tamhle už mé oko mé modravé vidí otazník žlutý a nikoho jiného než Tommyho Joan Stonefielda. To je ten šéfik, který čeká na milostný dopis od Mabel. Tak, tady máš, kámo. Dobrý den. Tak, speak with Grandma. Tak, Tommy Joe mě posílá zpátky na farmu, kde teda asi mi poděkoval za úspěšné předání dopisu. A poslal mě na farmu za tou hlavní maminou. A je to tady, asi, to bylo docela kousek od toho teda, je to tady, ale počkej. Speak with grandma, počkej, já musím mít na, please první ze dvou, talk with my grandma, if anyone can find a way to bring me together with Mabel, she can. She's inside our house, jo tady je, vevnitř, grandma, aha. Čau babičko, tak, complete quest. Takže tady babička nám poradí, jak dostat k sobě tyto dva milence. Tak, take Grandma Stonefield note to William Pesty. Safe travels. A William Pesty bude kde? Tak, note to William. I bet William Pesty has a potion to unite our two young lovers. Here, take this note to William. He's staying at the Lion Pride Inn in Goldshire. OK, takže my jdeme zpátky do Goldshire. V Goldshire už vidíme, nebo nevidíme, ale tam někde už bude kousek. To se nám celkem hodí, protože aktuálně mám zrovna do Goldshire namířeno, kde se naučím nový ability, prodám věci a tak dále. Takže cesta do Goldshire se nám zrovna velmi hodí. Teď cestou říznu jednoho goblina, se taky trošku, tak goblina, kobolda, taky trošku zabojujem. Víš tak, hele, pozor, jo, tady je taková, možná si říkáte, že moc jako nelevlim, jo, ale ono to je taky o tom, že já taky trošku skenuju prostor, prostě přemýšlím co a jak, zkouším nějak vymyslet, jak nejlépe to spojit, abychom
zase pouze jenom negrindili, jo, hledám cestu, jak to udělat co nejlíp, za pochodu, nehraju za kamerou, hraju pouze tady s váma v Let's Play, takže vy se mnou tady v uvozovkách živě můžete sledovat, jak to teda vymýšlím, protože nemám nic připraveného a přímo tady v rámci natáčení promýšlím, jak to asi udělat. Je to moje první pořádná Iron Man Challenge, takže sám přemýšlím, co a jak nejlépe, jestli tam nebo tam jít, nebo jestli přeskočit ten Gold Mine nebo ne. Nevím. Tak, my jsme každopádně v Goldshire, nazdar, v bezpečí hlavního města Elven Forestu. Já tady využiju jednu věc, a to, že promluvím s trenérem. Nejdřív teda bych prodal pár věcí. Hey there. Tak, tady prodám nějaký nesmyslný věci, které nepotřebuji, třeba poušny. Prodám, přátelé, nějaký nesmyslný věci, které nepotřebuji, třeba healing poušny. Ach jo, bohužel, no, musím to prodat. Tak, zbytek už... Pozor, mám tady nějaký, jo, to je quest item, mám tady hodně quest itemů, nevadí, nechám to v baglu. Tak, Paladin Trainer, čau, brother Wilhelm, good to see you again, my friend. Tak, a hele, takže na levelu 8 jsme se naučili Peyry, pasivní skill, umím už jako Vicreed effect, Purify a friendly target removing one disease effect and one poison effect. To je dobrý. A pozor, podstatná věc, Hammer of Justice stuns the target for 3 seconds. Tak, to je bomba, takže na levelu 8 hodně dobrých věcí, tady máme Purify, to budu používat na odstranění disease nebo poisonu. Hammer of Justice si dám na X-ko tady, to je velmi dobrá věc. A pak jsme se naučili Peyry pasiv a to je všechno. Jo, to je pasivní spell, Peyry to nemusím používat, to je automaticky používáno postavou. Takže super Hammer of Justice, na to jsem čekal jako na prase na drbání, kamarádi, protože v této challenge mít 3-sekundový stun je docela velká výhoda. Takže to je opravdu podstatná věc. What can I do for you? Tak, tady je teda William Pestý. No, Pestl. Kterýmu teda jsme odevzdali zprávu od Grandma Stonefield. Bring 4 crystal kelp fronds to William Pestý, Pestl in Goldshire. A kde já ty 4 crystal kelpy najdu, čověče? You can make an invisibility liquor for Mabel, so she can slip away from the Melkor vineyards and go to the Tommy Joe. But to make the liquor, you need some clister kelp. Although the kelp usually grows in the ocean, sometimes Murloc collect it. Oh shit, see if the Murlocs near Crystal Lake have any. Crystal Lake is just east of Goldshire. Murloc. Challenge accepted. Ach jo, já to ale musím udělat, jo, taky, protože když si vezmeš, tak... jako ty questy, většinu z nich, jak tak koukám, dělat nemůžu, jo. Blbý, ale zkusíme to opatrně, jo. Tady se cestou dostaneme k tomu Fargo Deep Mineu. A tady to vezmeme právě kolem krystalového jezera, který je teda plný murloků, ale já si zkusím teda takticky trošku tady pročistit cestu. Borec mi říkal teda, že ty květiny, crystal kelp, rostou tady v jezeře. Jsou nějaký asi lekníny nebo něco takového. Já nevím, kde to může být. Mám takový typ, že to bude pod vodou. A nebo to padá z těch murloků. No hele. Tady to bude ještě v pohodě. Tady je fishing trainer.
Lee Brown. Nazdar brácho, phishing se bohužel naučit nemůžeme. Takže co teď? No, tak tady to není. Ono to možná bude padat z těch murloků, hele. Ale zkusíme to, jo? Taky trošku rizika, nějaká prdel, počkej, tak. Tamhle je murlok, oni jsou to level 6, tak to je docela v klidu, to je možná mohlo jít dobře. Mám stun, takže když bude zdrhat, tak ho můžu krásně vystunovat. Level 7. Zkusíme, jestli to z nich padá, nebo ne. Ale teď bude utíkat. Nebude, nestih to. Dobrá práce. A Crystal Kelp Front. Tak z nich to padá. A já si myslím, že budu hodně opatrný a budu ty murloky tahat takhle daleko k sobě. A jsou to level 6. A vidíš, tak on má, jaký on má range, jo? Jsi prostě fakt daleko od něj, už po tobě jde, jo. Pak nebudu tahat daleko od sebe. A když budou utíkat, tak jim dám rychle stůr. Vidíte, jde to do nich po másle, hele, ty umírají, hele, je to možný? Je to možný, jak umírají ty murloci? To by šlo. Tamhle je další sympatiák, hele. Já se radši rozhlídnu. Tamhle je další, hele, vidíš, tak oni nejsou ani moc vidět, ty potvory. Tak, vidíš to, jak teďkon, hele, teďkon natrigruju a už jde. Tak při nejhorším mám ten stun teda nebo tu bublinu. Miss. Paráda, hele, tak to má být. 2 ze 4 máme. Takže dne, zase si... A už je tady, vidíš to další, se mi tady spavnul. Haha, ty parchante. To je přesně o tom, o čem jsem mluvil, ty murloci, to je taková blbost. Ono to působí jako zase opět. Jednoduchý quest, ale není to sranda. Murloci dokážou velmi, velmi překvapit. Tak, pojďme ještě jednoho. Doufejme, že mi to z něj dropne. Ale jsou dva u sebe třeba, jo? Taky blbý. Ale si půlnem tohodle. Pojď. Zase opět držet se svýho kopita a opravdu tahat si je daleko, to je základní pravidlo. Pořád to musím opakovat, abych nezapomněl. A výborně, vidíte, jak jsou ty jednotky o 2 levely nižší, tak už to jde krásně, krásně zabíjet. Hele, super, tím pádem Crystal Kelp máme, 4 kytičky ze 4. A já bych se zkusil vydat tímto směrem k tomu Fargo Deep Mineu. Tady vidíte, kolik tady běhá, jo. Nevadí, potřebujeme grindit, takže stejně tady vyzabíjíme ty jednotky cestou. Vlky a podobné šmejdy, murloky. Takže cestou k tomu... A už jsou tady 2 jednotky. Pozor. Dobrý. Zvládnem. Level 6 vlk. Vyjdu. Trošku adrenalinu do krve. Je to hned, vidíš to, je to hned, ani nevíš, kamaráde, a už jdou po tobě 2. Ale pozor, padl mi nějaký pěkný sword. Two-hand sword padnul, hele. 7 až 12 damage. Šedivej. No, ten bych si mohl použít. Bohužel, ještě neumím swordy. A to se naučíme příště, nebo respektive ne příště, ale až půjdeme do Stormwindu. Tak ve Stormwindu se to všechno naučíme. Takže rozhodně si ho nechám, ten meč. A v příštím díle ho použiju. Tak, tady bacha, hele, tady to je blbý, tady borec 44 farmí kupry. Tady jsou defiasové a že jich není málo. Vidíš to třeba tady, hele, jak je za stromem. Ty krása, toho bych si krásně mohl... Krásně bych si ho mohl nevšimnout. Nevadí, my si probijeme cestu. Kdy?
Vlk, to je, vlk je beast, to má vlk neutíká, když má málo života, takže by to mělo být v pohodě. Tady jsou dva u sebe. Už jsou o dva levely menší než já, nebo kolikátej o tři, takže ten range na agresivitu by neměl být tak velký. Trošku zariskujem, ale v pohodě, to bude dobrý, to bude dobrý. Zajímá, jak to funguje u toho Fargory Pineu. Třeba bude mít štěstí a někdo tam třeba vymlátí před náma, tak bude prostor to prozkoumat. Tady Defias, abych ho vzal, level 9, to je blbý, to na to se vykašlu asi. Půjdu sem za vlkem rovnou. Jak běží, jo? Když tak on běží, prostě to je jaký zrádný tohle, jo? Ten vlk z ničeho začne prostě běžet nějakým směrem a pokud tam stojíš, tak máš zrovna smůlu. Tak, tady je celkem bezpečno nahoře, jak jsme daleko? Docela ještě dost daleko. To je nepříjemné, tady už jsou koboldi. Kobold miner. Já to vezmu takhle podél hory. Jasperloot mine je tady, to je super. Jenže abychom ho oficiálně pro quest objevili, tak samozřejmě musíme vlíct dovnitř. Ha, to se moc nechce teda, ale jako zkusíme to teda asi no. Zkusíme to teda. Tak, jsme tady, Jasperloot Mine. Level 6. Ale stejně tak jako tak musíme grindit, zabíjet mobky hodně, takže když tady pomlátíme takhle několik koboldů, nebude to vůbec od věci. A já si myslím, že ten druid, nebo co to bylo, naběhl dovnitř. Tady mi to pomlátil, hele, tak počkej, tak já zkusím rychle. Pořád se budu koukat dozadu, jestli náhodou. To je nebezpečný, já to asi kašlu, hele, to je blbost. Ty krásno, zkusíme to, no. Hotovo, objeveno. Hotovo, scout through the Jasperloot mine, mám to. Ty, mám nervy. Po minulém výkonu teda ve Fargo Deep Mineu teda mám docela nahnáno teď, ale dobrý. Zvládli jsme to. Přátelé, štěstí nám přálo a ten druid tam naběhnul kvůli miningování Cooper Oreu, že jo, takže on tam v klidu namajnoval, nafarmil, co potřeboval, natěžil a já můžu zvesela se dostat ven odsaď. Nemuseli jsme jít úplně daleko do toho dolu, stačilo tak do třetiny a už nám to uznalo, jakože objeveno. Takže scout through the Jasperloot mine. Quest kompletní, yes! Štěstí přeje připraveným a nebojácným. Nebáli jsme se toho a zvládli jsme to. Kámo, díky. Buffalo, level 44 Hunter, ani nevíš, kamaráde, jak jsi mi pomohl, chlape. Ani nevíš, jak jsi mi pomohl, kamaráde, děkuju úctivě. A já se vydám... Zkusím takhle se vydat tudy. Hlavně nestratit teďkon koncentraci. A hned kobold, hele, za rohem, vidíš to? Překvapil mě tady parchant. Tak ho vyřešíme. Tak další.
Tohle je blbý, hoši, já to kašlu, jdu pryč. Bublina a utíkám, co mi nohy stačí, jo, tohle je blbý. To byl level 8, hele, to byl level 8, to bych si nelajs. Já bych se ještě rád dostal někam tam, tam prozkoumat mrtvolu toho ztraceného strážce. Medvěd level 9. Dobrý. No, tady to je fakt blbý, jo. Teď jsem přesně uprostřed tady těch lesů. Všude kolem jsou koboldi, vlci a jiná hověď. To se mi vůbec nechce líbit, ale pomalu, ale jistě se dostanu teda. Tak pojď, vlčku. Tady to je někde, jo, ta mrtvola. To jsme dosti daleko teda. Uděláme to jinak. Uděláme to jinak. Teďkon se dostanu tady přes Tower of Azora na cestu bezpečnou. Kde... Tady myslím, že u té věže to je v pohodě, tady žádné jednotky nejsou. Ještě cestou sejmu hle vlka, ten si to zaslouží. Krásný kryt. Ráda. A než bych se tady probíjel tím lesem, což mi přijde nebezpečný, jo, počkej, já to ještě promyslím teď co a jak. Kdybych šel takhle krleš, anebo takhle po cestě a tady podél té vody, co bude lepší? Zase budou murloci, že jo, všude, jo? To je možná ještě horší, než tady po tom lese jít. Nevadí, zkusíme takhle teda. Zkusíme to vzít takhle, no. Tady je cesta, hele, už, to je celkem dobrá zpráva. Dobrý. Zdraví je v pohodě, mana je v pohodě. Tamhle někam bych měl směřovat. Vyzkoušíme to. Opatrně koukat se kolem sebe pořád, neustále. Nestratit pozornost. A už je tady. Jo? To je hned. Víš to, prostě oni jsou také za rohem různě, za stromem, ve křoví prostě, že... toho vlka jako velmi, velmi rychle přehlídneš, jo. Ale dobrý. Zatím se nám daří. Bublina má ještě kolik? 2 minutky na respawn. Kráva, ta je v pohodě, to je kámoška. Tak. A tamhle vlček, ten sem nebezpečně jde, toho si vezmu rovnou. No tak, co mi tady víš, kamaráde? A já si myslím, že ten karkas, neboli ty zbytky, ostatky toho ztraceného vojína, jsou někde tady. Další vlk, hele, to si rovnou taky vezmu. Jo, ten vlk má prostě zvláštní jako... systém, jo. On prostě občas náhodně někam takhle běží prostě. To znamená, že napuluješ si dva, ani nevíš jak, když on k tobě prostě z ničeho nic přiběhne. A hlavně náhodně mění směr, vidíš to, on se prostě takhle otočí. A jde ke mně, jo. Ty kontra konkrétně zrovna ne, ale může se to stát velmi, velmi jako často. Říkám, kdo tady expil, tak určitě ví, o čem mluvím. A tam je ten karkas, to je ono. A half-eaten body. To potřebujeme najít. Tak já se dostanu sem.
Tady jen tak pročekuju situaci, jestli náhodou nějaký murlok tady není, hele. Taky docela jako zrádná situace. Vypadá to dobře. Murloci tu evidentně nejsou, když jsou až tamhle na druhém břehu. A tady je právě ten karkas, ostatky toho ztraceného vojáka. Už teda víme, co se s ním stalo, bohužel. Napůl snědené tělo, tady má ještě štít, hele, mouchy kolem něj lítaj. Complete quest. A kam nás to pošle dál, tyjo? Search the Murloc village for Rolf or sign of his death. A tohle nebudu dělat. Zkusím to, no, jako ne... Akceptnu to, hele, ale asi to dělat nebudu. Protože tady nahoře právě murlocká vesnice, kde je další polosnědená mrtvola. Ten strážce Rolf a tam to je hodně blbý, no. Tam jsem vždycky chcípnul, jako, protože tam to je uprostřed té vesnice, kde celkem často můžeš... Jo, že tam, takže tam leží ta mrtvola a kolem je hromada murloků. A jak všichni víte, tak murloci, když víš, jeden je ohrožený na životě a má málo zdraví, tak utíká k těm dalším. A tam jako opravdu si pamatuju, že jsem hodně častokrát chcípnul, protože je jich tam hodně u sebe, pomáhaj si a jako tam se dá velmi... A nemáš kam utíct, což jsou ty murloci, jo. A ten karkas je uprostřed té vesnice. Inventory is full. Tím pádem je čas se vrátit zpátky do Golchiru. Tak, preventivně se healnu, kdyby náhodou. Dobrý. A další vlk, tak to rovnou taky vezmu. Dobroš. Tak a pojďme udělat level 9. No tak tady vůbec nejdu, tady je ta skála, to je opravdu sebevražda. Tam jich je hodně. Tady ještě mrtvola, hele, vlka z minula, takže to je čistá cesta. Tady je ta kráva, dobrý orientační bod. A tady je další vlk, už se nám tak naspavnovali, tak po něm vlítnem. Tak, super. Chtěl bych zkusit zabít někde jednoho, kvůli expům, jelikož mám takový pocit, že jeden level a máme devátou úroveň. Tak, pojďme. To je on. Mého srdce šampion. Tak, pojď, kámo. Zkoušíme stun, hele. Zdár, Hammer of Justice. Boom, level 9, yes, no teda bylo to celkem zajímavý dneska, jako nebáli jsme se toho, tím pádem se nám to vyplatilo a ostatky mrtvého ztraceného garda jsme našli, do toho teda náhodou jsme objevili ten Fargo Deep Mine, který jsem teda, kdyby tam ty koboldi byli všichni živí, tak tam nejdu, že jo, protože ve finále jako než zabiješ všechny a dostaneš se do prostřed, tak se ti ty vzadu začnou spavnovat znova, jo, a seš tam potom v takový pasti, z který se bohužel už nedostaneš, takže to bych nedělal, ale jako bych tušil, že budu mít štěstí a že tam zrovna někdo bude v tom dole a vymlátí mi to předtím, takže
To jsme docela vychytali, i když troškou teda, s troškou náhody, ale ano. Udělali jsme teda úroveň, oficiálně teda dvě úrovně, ale tam ta už byla skoro před expená, takže ve finále úroveň a kousek. Z levelu 7 na level 9. Tady jsem našel pěkný meč, Crude Bastard Sword. Ten krásný meč, který teda si využijeme nejspíš až příště, jelikož. V příštím díle se podíváme do Stormwindu. Já jsem říkal, že teď v díle, tady v tomhle aktuálním třetím, ale byly nakonec teda trošku jiný plány, takže v dnešním díle se přesuneme do bezpečí, do hospody, do Goldshireu a další díl započneme tak, že okamžitě z Goldshireu půjdeme do Stormwindu, kde se naučíme ty meče, doufám, že to bude moc tam se naučit, za druhé odevzdáme tam quest a za třetí zajdeme si k nějakému Heavy Armor Merchantovi, mrkneme se, co má na skladě, co má za věci a koupíme si nějaký gear, to znamená, zkusíme si koupit nějaký bílý věci od něj, třeba lepší kvality, než mám na sobě teď, jo. Samozřejmě pouze bílý a šedí věci jsou na mě platný, takže konečně využiju tady ty NPCčka, jako je Heavy Armor Merchant, Weaponsmith, a tyhle ty, protože ty jsou za normálních okolností úplně na prd, že jo, pouze se u nich chodíš opravovat jenom, jinak si od nich v životě nic nekoupíš, když hraješ normálně, ale teď v Iron Man Challenge teda využiju tady ty NPCčka naplno, jelikož v každý lokaci si od nich budu nakupovat armor. Tak, chlape, maršále, mám tady pro tebe ten těžký úkol objevit Jasper Load Mine, takže complete quest. Yes. A jsou tady další questy, Westbrook Garrison needs help, to je tam, jak jsme byli u toho Hogera, ten Garrison, už nás tam posílají, to je super. A pak report to Grian Soundmantle, což je quest, který nás posílá do Westfallu, vidím, takže to až příště, ale ty questy každopádně naberu až příště, tady další ještě quest, hele, super. Ale kamarádi, to nás čeká teda až v dalším díle. Já bych aktuálně teda zabrousil sem zpátky do bezpečí Lion Pride's Inn. Tady se může hrdina dnešního dne, a nejenom dnešního dne, ale celé doufám série, pan první ze dvou, železný muž, posadit v klidu a po výkonu si může dát šálek dobrého piva, respektive korbel dobrého piva. Já doufám, že se vám dnešní díl líbil. Byl to malinko adrenalin, ale mise kompletní. Děkuju vřele za pozornost a těším se s váma u dalšího dílu. Zase tady v hospodě u dalšího dobrodružství. Hezký den, hezký večer a já se loučím. Čau.